Hostem dalšího dílu podcastu Peníze.cz je Honza Braille, obchodní ředitel finanční skupiny Partners. Honzo, vítej. Ahoj, dobrý den. Ty už jste v podcastu byl před třema lety, jsme zjistili, když jsme procházeli dneska. Pamatuješ si, o čem se stejte tehda bavil? Jestli si správně pamatuju, tak primárně jsme se bavili o franchisovém konceptu Partners Market. OK. K tomu se taky dneska ještě dostaneme, ale to bylo před třemi lety, to zbylo v Partners CCA rok, teďka oběhla další tři, tak, kam se posunul za ty roky? A kam se posunula tvoje pracovní pozice? Přece jenom ta finanční skupina celkem bitný. Tak, tak, no. Co vlastně děláš dneska? No, tak ono, nejenom kam se posunul já, ale hlavně kam se posunula ta firma, jo. Když jsem přicházel do Partners, tak už to byla poměrně velká finanční skupina, ale vlastně ten největší projekt, který přišel loni, založení banky a start banky, tak byl vlastně v začátcích. A mezi tím se událo spoustu, uh, spoustu věcí, ať, ať je to vstup na Slovensko, vlastně vstup do Rumunska, uh, spuštění další produktů, řad. Tehdy se, jestli si tu správně, spouštěla penzijní společnost Rentea. Takže za ty tři roky uh, ta skupina zvládla něco, co některé firmy dělají deset, desítky let. Jo. Takže to je velmi dynamické prostředí a to je super. To je super, okay. protože ta, ta, firma jako, jako běží uh, a, s běsným tempem, ale funkčním tempem a všechno je to s ohledem na na ty vlastně na klienta, na ten, na, na ten trh. Okay. No a tím se vyvíjí i ta má role, protože tím, jak přibývá ta agenda, ať je to v Česku, na Slovensku nebo v rámci skupiny, tak v rámci obchodu, který jako řeším primárně, tak vlastně přibývá agenda i na této straně. A spíš pořád stejně dlouho? Nebo jak to vlastně stíháš, ty, to, ty nový je, kompetence? Máš tomu víc lidí? <laughs> ne, tak určitě i ten tým roste celkově, už, už, jsou na stovky v rámci jako celé skupiny. Na obchodním oddělení, myslím. Na oddělení, ne, to ne, to ne. Ale i to obchodní ob, uh, oddělení vyrostlo, ale já tím, že jsem, že jsem vlastně převzal i tým franchise, tak jsem týmy probojil, mm. využíváme tam nějaké synergie, a, ale ten tým je větší než než býval, ale ne nějak zásadně, jo. A jde o to, že je potřeba fungovat efektivně a, a myslím si, že i ten tým vlastně jsem částečně posílil, byli tam jako noví lidé a, a zapracovali se, takže zase ta, ta zapracovanost přispívá té větší efektivitě fungování, no. OK, tak to bude to všechno pěkně šlape. Uh, jedním z velkých témat, který poslední měsíce hýbou tady mediální scénou a nejenom tou mediální, jsou, jsou hypotéky a je vlastně takový boj, který na tom trhu probíhá mezi tím, jestli je správný dneska tu hypotéku vlastně si sejednávat přes finančního poradce, nebo si ji přes finančního poradce úplně nesednávat a jít si přímo do banky. Uh, ty si předtím, než jsi přišel do partners, pracoval v monetě, tuším, že 9 let, možná 10 let. Deset. 10. 10 tak uh, se toho musím na chvilku dotknout, protože moneta je hlavní hybatel těch, jak to říkat, negativních emocí spojených s tím, že by finanční poradci tak úplně ty hypotéky jako sednávat nemuseli a že by ty klienti radši mohli chodit do té banky, než k tomu poradci. Chápu, že pracuje ve firmě, která dává chléb dvou, dvěma tisícům poradců, ale jak se k tomu vlastně stavíš ty jako člověk, který působil v obou těch institucích a jaký na to máš pohled? No tak pro mě je to poměrně jako blízké téma, protože vlastně v bance jsem působil jako šéf externí distribuce, takže já jsem byl ten zodpovědný, který vlastně měl jako hlavním úkolem bylo realizovat maximální množství odbytu přes poradce. Takže to je takový kontrast a proto jak vlastně kontinuálně pokračuju v této společnosti, kde vlastně je poradce taky pro mě jako klientem a partnerem, je to, je to zvláštní pohled. Ono to, ono to, není jenom o monetě. Ono, já tomu říkám spíš jako rozdíl mezi jakoby takovým novým a starým bankovním světem. Je to o tom, že banky dlouhodobě jsou přesvědčeny o tom, že jsou ti vlastníci klienta, majitel klienta, drží s ním ten vztah, mají pobočkovou širokou síť, která vlastně obsluhuje ty klienty a proto by ten klient logicky, který je ten jejich vazal v rámci toho, toho biznesu, tak by měl přijít do té pobočky, tam si říct, že chce teda tu hypotéku a tu si vzít. Nepříjemné je to v tom, že pro klienta to vlastně není ideální varianta, protože obzvlášť hypotéka, uh, my vlastně omezuje se to na to, že že klient vybírá podle sazby, ale tak vůbec není. Ta hypotéka je uvazek na 30 let, to znamená, vlastně neberu si jenom tu banku z hypotéky, ale beru si další jejich služby a zároveň ten, ten, produkt jako takový má nějaké parametry. A já jako klient, když kupuju, stavím, rekonstruju, tak mám nějaké potřeby a každá banka má trošku jinak postavené ty parametry na to, jak tu hypotéku získat, tak ji vyčerpat a spoustu dalších věcí okolo. A to je věc, kterou si klient nedokáže dopředu odhadnout. Klient si dokáže srovnat tu rokovou okay. sazbu takovou a makovou Jasně. a to je jednoduchý, jako, jako jednoduchý parametr. Jenom to, že ta sazba není úplně často ta úplně to správná, která se pak objeví na konci na té na smlouvě. Že jo? To je Přesně, ten problém. Tak. Já bych si to i srovnal, ale já vlastně jako, když pak zjistím, že tahle sazba neplatí, protože k tomu jsou tyhle podmínky a tyhle podmínky a ty já neplním, tak uh, z mého pohledu si chci nechat poradit. A to má nějakou cenovku pravděpodobně, že jo? Přesně tak, ono je to o tom, že logicky v té bance vám asi ten bankéř konkrétní banky neporadí, hele, vedle baráku to mají jako levnější nebo lepší, jo? Takže z principu věci uh, bankéř nemůže poradit, protože má v právě ten svůj vlastní produkt. To je přináhnout toho poradce, kdy dokáže klientovi uh, vysvětlit informace, které jsou takzvaně pod hvězdičkou, malým písmem, ale zároveň dokáže vědět, třeba i to, že když klient spěchá, že potřebuje hypotéku do týdne, tak řekne, ta tahle banka je nejlevnější, ale bude to trvat tři týdny. Pokud jako, jsi, jsi ochoten s tím čekat, tak je to v pořádku. Uhum. A není to o tom jenom právě o tu získat hypotéku, ale pak jsou následné jako úkony, které se dějí na té hypotéce. Trvá to 30 let, takže jsou to refixace, je to, ať je to změna, úprava, tak každá banka se tomu chová jinak, jinak to spoplatňuje, jinak to proces s ním má jako, zajištěno. Proto ta poradce je v tomhle jako pro klienta, uhum. pro klienta je ne ne nepostradatelná. A teď ten hlavní argument uh, Tomáše Sporného, pokud jsem četl správně, je ten, že ty hypotéky vlastně by byly bývaly levnější, kdyby se nesjednávaly přes ty poradce. Jo. A mě zajímá, jestli tenhle argument je validní, jo. jestli opravdu ten poradce představuje, ta jeho provize, takový náklad uh, v porovnání s tím, kolik by ta banka vynaložila na získání ty hypotéky, že uh, se zkrátka jako vyplatí do toho být a ta banka ušetří víc peněz tím, že to bude dělat interně. Je to, je to tak? Já tohle to vidím jako velmi tendenční výklad, okay. jo, až skoro tak jako politický, protože okay. eh, přesně říct, že poradce prodržuje hypotéku, eh, by znamenalo, že banka realizuje všechny ostatní aktivity stejně, jako by tam ten poradce nebyl. Jenže poradce eh, toho klienta získá, zakvíruje, to jsou marketingové náklady mm. na akvizici, na, na propagaci té dané té banky nebo toho daného produktu významně připraví ten toho klienta, zpracuje podklady, složku, to znamená šetří kapacity na straně banky e, v rámci třeba hypotečního bankéře, protože dneska už banky mají portály, kde vlastně poradce sám kompletně ten obchod jako připraví, maximálně konzultuje konkrétní, konkrétní produktové podmínky, takže vlastně tam úspora na akvizičních nákladech, na marketingu, na, na, vlastně na lidech, na, na zpracování a to všechno něco stojí. A vlastně výhoda výhoda poradenské sítě pro, nebo externí sítě pro banku jako takovou, že platí za hypotéku pouze ve chvíli, kdy ji realizuje. Pokud hypotéky nedělá, nebo ten poradce nepřinese úvěr, tak neplatí fixní náklady za pobočky, za lidi, za procesy okolo. Ano, samozřejmě, část určitě ano. Ale ne vlastně jedna ku jedné a může si dovolit výrazně lépe fungovat v rámci variabilních fixních nákladů. Okay, ok. No... Uh... Chápu, zároveň by to asi mělo padnout, to kolik vlastně je ta výše odměny toho poradce, to znamená, jako kolik je ten náklad na tu jednu hypotéku pro, pro tu banku. Uh, dokážeš mi to nějak jako trochu skrýt? Jo, ono platíme? to není stejného, protože. Uh, to je přesně vlastně veřejná informace. Je to je veřejná informace, Myslím. vlastně každý klient, když podepisuje úvěrovou hmm. smlouvu, tak součástí dokumentace jak ESIP, hmm. Evropský standardizovaný protokol, a tam je uvedená výše odměny toho poradce buď je v korunách nebo je v procentech, většina bank volí procento a ta nejvyšší odměna, kterou banky vyplácejí poradenským sítím, pozor, ne tomu poradci, mm -hmm. ale vlastně jako cel, celkové té společnosti, je 1,6%. na celá s objemu úvěru, pozor, ale jsou tam stropy, mm -hmm. jo, zpravidla je to maximálně do 10 milionů, jak mnoho úvěr je vyšší, tak už tam vlastně ta provize neroste, Jasně, a zaz, jasný, ona se zastaví. Jasný, jasný. Ok, takže vlastně se vedle sebe staví nějaký 10 tisíce korun, které jsou ta provize pro tu firmu versus náklady té banky, které když by byly hmm. nižší, tak je to teda obhajitelný, ale zároveň to obhajitelný být úplně nemusí, protože když napočítáte objem televizní kampaní a všeho ostatního, tak ty náklady musí přece jako Jsou desítky milionů. A chtěl bych vás říct ještě jednu věc. Ono, okay. ono to není, ono provize, ale zároveň poradce ručí za tu provizi. Ta provize není vyplacená a, a je nenávratná, uhum. ale vlastně banka si může nárokovat z pravidla až tři roky zpátky. Pokud klient z hypotéky odejde nebo ji předčasně splatí, tak si, tak si banka nárokuje poměrnou část té provize zpět, to znamená provizi vrací. A, a dokonce jedna banka a vlastně, také z je to tak, že to je nějaká poměrová část, ale jedna banka nedávno představila to, že se vrací 100% té provize, mm -hmm. i když klient zaplatí za dva a půl roku zpátky, takže tu práci, kterou odvedl z akvizicí, vlastně s tím zpracováním, tak vlastně vrátí bance ty prostředky, což je jako zvláštní, protože si, že by byl zaměstnanec banky, dostal si výplatu a pak ti řekl, hele, vrať to, před rokem ti ten klient odešel, jo? Tohle, já tu to banku jmenovat můžu, je to ČSOB a mně přijde, že se tím vlastně strašně podtrhávají potr, tu židli pod sebou, protože to logicky povede k tomu, že ty poradce budou mnohem opatrnější v tom, jestli tu hypotéku do té dané banky přinesou. Protože já, já bych se, stejně jak se říkal, bál, že budu muset vracet výplatu, pokud klient se rozhodne, že sazby klesly natolik, že jsem mu vyplatí někam jinam. Tak já vrátím celou provizi. Nebude to mít tenhle efekt? Nesebere ne, ne, ne se hypotečka, nebo respektive česoba, část toho, část toho trhu? Pod no, sebou? Dobrovolně? No, dobrovolně. Asi dobrovolně, no, by se že to rozumí bylo jako té dané banky. Mm. Ale uh, jde o to, že. Donutí poradce se přemýšlet, zda, je, zda vlastně ta hypotéka je pro klienta vhodná a zda tam tu provizi udrží, protože mm. ono totiž, um, uh, to jestli klient zůstane v té na bance, nezáleží primárně na tom poradci. Jo, některé hlasy stejně jako typu, že hypotéky pro, no, jsou podle poradci, tak někteří asi bankéři říkají, poradci jsou ti, kteří točí ty klienty, refinancují mm. je jinam, mm. proto si musíme to portfolio chlá, chránit. Ale to, zda klient zůstane u konkrétní banky, není jenom o poradce, a primárně vůbec o poradci, ale o to, jak se chová banka vůči klientovi. To znamená, jestli pro něj poskytuje dobrou službu Jasný. a v případě, že dojde k refixaci úrokové sazby, mm -hmm. zda mu nabídne korektní podmínky. Mm -hmm. Bohužel praxe je taková, že ne zřídka klient stávající mm -hmm. dostává vyšší úrokovou sazbu než klient nový. Mm -hmm. A tím pádem se logicky zeptá, a nemohl bych jít někam jinam zalevnit? a pokud Jasný. odejde. Jasný protože ho banka neudrží, tak, tak ta provize se vrací. To třeba jako v mém případě se stala úplně fascinující věc a říkám to jako rád a všude. Uh, několik let zpátky jsem měl ještě dlouho před fixací prostě nějakou sazbu u své banky tehdejší a, a taky můžeme jmenovat, když jenom to, tak byla to spořka a tam je vlastně jako sama od sebe nabídla snížení té sazby a při zachování té fixace. Bylo to jako vlastně nějaká forma asi jako retence nebo navazování něčeho, co dneška moc nechápu, proč se stalo, ale byl za tím jako očividně nějaký myšlenkový pochod, proč mi sami nabídli snížení úrokové sazby, abych u nich zůstal. To se říká proaktivní retence, no. protože vycítili pravděpodobně, že se začneš chovat trošku jinak než standardní klient, až bys mohl odejít. Jo? Okay. Tam jsou nějaké triggery, dneska už je to docela jako chytrý, okay. takže banka dokáže identifikovat potenciál toho, že klient by mohl odejít. Aha z různého chování třeba, jako, tak se chová mm -hmm. jako na běžném účtu. A to je právě věc třeba my jako, teďka mluvím za, za vlastně trh zprostředkovatelů mm za -hmm. finanční poradců, tak, se, tak vlastně naší snahou je, abychom, se, abychom byli součástí těchto procesů. Aby vlastně i finanční poradce mohl, měl, měl ty retenční nástroje, mm -hmm. protože On je ten, který právě ví, že klient uvažuje, že potřebuje něco upravit, změnit, že chce navýšit úvěr nebo že má, že ho blíží fixace a pokud by ten poradce přímo jako, jako sám o sobě mohl, třeba klientovi nabídnout, hele banka ti poslala sazbu 4,5%, ale já ti to můžu dát na, na 4,3%, protože vím, že na banka ti dá 4,4%, tak já to nebo 4,3% hmm. taky. Tak by vlastně toho klienta u té banky udržel, protože cílem poradce není refinancovat otáčet ty portfolia. Ano, jsou tací, kteří se nechovají úplně korektně, mm -hmm. ale většina trhu dneska že je z dlouhodobého fungování mm -hmm. a poradci moc dobře vědí, že banky si sledují portfolia jednotlivých poradců a pokud poradce často přetáčí hypotéky, tak ho normálně vypnou, prostě mm -hmm. nepopracují s ním yes. dál. Takže snaha trhuje, aby vlastně banky navázaly v tomhle jako dialog. S, jako s firmami a mohli jsme aktivně retenční dělat. Dneska jasný. banka vlastně říká, poradce je tady o to, aby akvírovala klienta a pro nás ten vztah končí podpisem úvěrové smlouvy. Ale servisní úkony, další změny, to už nechte na bance. Jasně, což je ale vlastně špatně, protože ten vztah se zároveň buduje někde jinde a pak který ten vztah je silnější, že od ten vztah toho poradce a klienta nebo té banky. A ještě k tomu mě napadá, že vlastně jako tahle ta motivace, ta pozitivní, mě přesvědčí, že další roky, jako roky fakt nechci jako řešit nic. Jednak protože jsem trošku vděčný, samozřejmě, kdyby ty, ta možnost byla někde výhodnější výrazně, tak to budu zvažovat, ale zároveň ta banka se mě vlastně jako zavázala tady tím krokem, který dával smysl, minimálně mě, protože už je spoustu peněz, ale z nějakého pohledu i bance. A je to asi lepší způsob, jak pečovat o ty klienty nebo od ten svůj o to své portfolio, než řešit to, že budeme i po třech letech stahovat 100 provize a budeme postupovat jako tím bičem a ne tím cukrem. Že? Přesně tak. No, ono, to, ono to je o tom přístupu, že my jsme si my jsme tímhle se nejvíc prošel trh operátorů. To je asi Takže jo. vlastně teďka jo. jsme v tejné, ve stejné období uh -huh. jsme vlastně jako u těch hypoték. Uh -huh. no. A přitom jsme teďka v období, kdy vlastně ty banky na těch hypotékách musí vydělávat hezký peníze. Ne? Už, už není ta doba před x lety, když byly sazby 1,5-2% a ty banky nevydělávaly. Teda říkala se, že to dělají pouze jako akviziční nástroj, když se směješ. A si víš, pravnit, by asi řekl, že vydělávají hezčí peníze, ale furt je to málo. Okay. A protože když se podíváme na profita, byl to toho produktu, tak samozřejmě on je, on je dlouhodobý. Jo? To znamená přesně to o tomto klienta mít co, co nejdéle, ale oproti jiným produktům, které banky poskytují, tak vlastně je to jako nízkomaržový produkt, ale za Zase je to ten kotevní produkt. Jo. A když se u klienta chová hezky, on se mnou bankuje, využívá další služby, tak potom, se, tak samozřejmě klienti jsou nezaplacení s hypotékou. Chápu. Když jsme u těch sazeb, tak další věc, která mě vrtá hlavu, je, když nám ty České národní banka sazby tak hezky klesají, tak proč za poslední asi čtyři měsíce podle hypoindexu spadla podměrná sazba hypotéky asi o 0,05? Uh, setin procenta, jo? že ty sazby prostě neklesají. Byť se zdá, že na tom trhu ty objektivní podmínky pro ten pokles cen už jako jsou nastavený a jsou připravený, tak mě um, to vede k tomu, že jako banky, to je jak s benzínkama, no? když se zražuje benzín, tak to vyletí během dne a když se klesá, tak se klesá po měsíci, tak je to to samé, co se děje v tom bankovním, bankovním sektoru teďka? Nebo je zatím něco, to třeba makroekonomicky nebo jinak nejsem schopný dohlídnout? No, Je zatím něco víc, ale je to úplně stejný, jo? protože sazba, kterou vyhlašuje Česká národní banka, ta dvoutýdenní reposazba, je opravdu směrodatným ukazatelem pro výšší úrokových sazeb. Mm -hmm. Ale v rámci, a to spíš takový jako tržní benchmark nebo ukazatel, ale ten důležitější pro banky v rámci hypoték jsou takzvané úrokové svopy, to znamená sazby na mezibankovním trhu. A což bylo velmi zajímavé právě někdy jako na jaře, kdy vlastně začala Česká národní banka výrazně snižovat úrokové sazby po půl, vlastně po půl procentech tak tyto swopy vyrostly nahoru. Dokonce, myslím, že v březnu, dubnu dvě banky zdražily hypotéky, přestože většina hmm. by šla jako dolů, protože ty swopy šly nahoru. A proč nahoru, když šly se dolů? Uh, to bylo ta, tak ta, ta, ta makroekonomie okay, a vez, okay. vezmu to, že tam je, tam jsou vývoj jako, je té inflace, je tam jsou to mezinárodní trhy, takže to není okay. právě jenom ten český trh, okay. jo? je to prostě to jako globální, jako globální dopad. Uh, že šli nahoru, ČNB šla dolů, některé banky to teda, jako vlastně některé držely, ty sazby některé šly mírně nahoru a pak to začalo klesat. Dneska uh, vlastně, že to byla doba, kdy byly sazby třeba kdy bylo repo 4,70, tenhle ten swap tříletý byl 4,4, uh, dneska a ten swap je 3,3. Jak pětiletý, tak tříletý. To znamená, ty tržní podmínky, jak ze strany ČNB, uhum. tak v rámci nebezpečného trhu, jsou, jsou vlastně OK, uhum. aby mohly banky jít dolů. Ale, jo? ale je tam několik faktorů. Jeden faktor je e, poměrně zásadní a to je, že nám mizí konkurence na hypotečním trhu. Když se podíváme na poslední tři, 4 roky, e, zmizela nám Sberbank, víme proč. Mm -hmm. e, zmizela nám Equabanka, Jasně. která vlastně byla spolknutá Raiffeisen bankou. Mm -hmm. e, když se podíváme na, na velké hráče, tak vlastně Moneta Money Bank tím, že skončila spolupráci s třetími stranami, tak téměř stáhla z toho hypotečního trhu. Teďka se teda nějakým způsobem minimálně marketingově vrací. Mm -hmm. Ale máme zde a pak máme zde Airbank a FIO, které poskytují hypotéky a, a tam ta produkce není příliš velká. Dneska majoritou trhu dělá pět velkých bank, jo, je, to, je to velká trojka, spořitelná če, če, če jsou hypoteční banka a komerční banka, které mají přes 70% celkové hypotečního trhu. A pak je tam vlastně Unicredit a Raiffeisen bank. Tyhle těch pět bank jsou, co jsou pět relevantních bank na českém trhu. A tím pádem je tam velmi nízká konkurence, protože nám zmizel segment těch středních bank, které šťouchaly ze spoda do té velké trojky yes. a vyzývaly je na to asi do toho hypotečního jako boje. To se teďka neděje. Unikredit s rajivkou se snaží, ale ne nějak zásadně a agresivně, tak, jak to dělá třeba Sberbanka s monetou kdysi. Uhum. Takže konkurence, to je jedna okay. věc. Druhá věc, je to, jsme to načukli právě, je to refinancování, respektive účelně vyložené náklady. Dneska to funguje tak, nebo dřív to bylo tak, že když klient chtěl odejít mimo fixaci předtím, než by dodržel, tak platil poměrně vysoké poplatky v řádech 2-3 z té zjistiny a pak mohlo odejít k jiné bance. Mm -hmm. Došlo ke změně zákona, potom následně výklad ČNB, která vlastně, která vlastně tyhle ty náklady srazila na úrovni 100 korun. Takže to znamená, že odejít dneska z banky mimo fixaci stojí pár stovek. Takže ta turistika je tím podpořená. Okay. Dlouhodobá snaha na to, tady byla několik let, vyměnily se vlády. E, e, vlastně dneska ta e, dneska aktuální vláda teda dotáhla tu úpravu tu zákona tak, aby tam byla nějaká vyšší říkajeme, pokuta nebo poplatek nebo sankce, kdy to bude maximálně jedno procento s tím, že to je 0,2 za každý rok do konce fixace, uhum. takže i když budeš mít hypotéku 3 roky do konce fixu, tak je to 0,6, což bych chtěl říct je furt strašně málo. Můj osobní názor, je, že to není dobře, protože pokud se ty jako klient zavážeš, že dostaneš dobrou sazbu na pět let, tak banka počítá, že dodržíš kontrakt. Pokud se rozhodneš ten kontrakt porušit, tak vlastně tím pádem jako bys měl za to něco zaplatit, jasný. protože ona ti garantovala nějakou sazbu. Navíc ta banka se vydělává v čase, že jo, postupně, že ona vlastně první tři roky, jdeme tomu, umazává náklady na tu vůbec jako produkci. Na tu akvizici, ty, Přesně tak. Přesný. No, jinak umazává náklady a zároveň ale počítá s tím, že vezme ty peníze, že, že na pět let je má vlastně Přesný. jako deponovat, že vlastně si půjčí nějaký uh -huh. peníze, říká, za pět let vám je vrátím, ten klient mi bude něco, tak se spočítá uh -huh. si to. Uh -huh. A, a ve chvíli, kdy ten klient ale jako poruší ten kontrakt, a je to jedno, jednostranná věc, protože banka nemůže vypovědět klientovi tu smlouvu, tak samozřejmě tohleto riziko banka promítne do úrokové sazby. Že a vlastně, že dá, dá to všem klientům. Jasně. To znamená, není je tam ta sazba, se drží víš a zároveň díky tomu, že se to čeká, kter, že ta změna bude od 1.9.2024, tak vlastně banky vyčkávají, až se tohle změní a aspoň pak nějaké ty sankce budou. Takže uhum. to je jako ten, jako ten druhý faktor. Takže po prvním září by vlastně reálně ty ceny mohly jít, ty ceny sazby mohly jít teoreticky dolů. Ale furt je ta nedostatek konkurence. Uh -huh. A třetí věc je, že tím, jak hypotéky propadly jako svou jako produčen, uh -huh. že, a vlastně ku podivu během covidu byly nejlepší léta jako v hypotečním biznise, ale potom uh -huh. byl hypoteční vlastně propad na úplný jako uh -huh. historický minima, a tak banky zredukovaly hypoteční týmy. Bankéře, zpracovatele, schvalovatele, uh -huh. celý, celý uh -huh. ten vlastně ten nánsábl. A dneska se to znovu startuje, už vlastně začalo start někdy jako na jaře, a banky nestíhají. Obzvlášť teďka v létě, kdy mají lidi dovolenou. Jo, takže, takže kdyby teďka významně snížil rokové sazby a podpořili by zájem o hypoteční úvěry, tak oni už dneska mají jako poměrně problém dodržovat Jasně, standardní nějaký okay. Lhuty v rámci jako dnů nižších týdnů. A, takže není ani důvod, hmm. nebo ne, důvod, nebo by tam byl, ale pak by si ty klienty akorát naštvali. Jasně, takže zase, zase se čeká nakonec srpna, až se lidi vrátí z dovolených a v září by se to mohlo jako taky rozjíbat, protože ty, ty, ty týmy budou v úzovkách připravenější na to, že by mohlo přijít dvojnásobek, trojnásobek lidí, kteří žádají o hypotéku. No i tak by to nezvládli, ale zvládnou ne... to lépe. <laughs> to je ale hrozně depresivní, protože jako když to zvládali před těma x lety, tak uh, o kolik se třeba propadla ta produkce na hypotečním trhu nebo objem úvěru, tušíš, mezi covidem a, a tím rokem loňským, který byl asi nejslabší hypoteční. No ne, vzládka. takže ten, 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 historický jako milník byl přes 400 miliard a v tom Nejslažně bylo 120 miliard, okay, to je prostě okay. jako významný okay. propad. Okay. A to je samozřejmě znát, jako na tom, kolik se toho dá zpracovat. Mm. Na druhou stranu technologie se nám posunuly, automatizace, mm. ale ty hypotéky jsou strašně manuální proces. Mm. To nejde prostě udělat jako digitálně a online. Proto i ten poradce tam má tu svoji roli, i ten bankéř, mm. který vlastně tomu klientovi vysvětlí, co se musí dít, protože proces jakože naklikám a schválím, to je minimum případů. Mm. To je typické refinancování, mm. čistě. Jasně. Jak to se to fot musí posuzovat a objeví se nějaký zámek, objeví se nějaká, nebo nějaká plomba, nebo se objeví nějaký problém se zástavou, nebo něco takový dlouho, a už se to musí Přesně, manuálně. čem potřeba koupit, se na, se musí Jasně. dát. Navíc už to že je z těch věcí co je spoustu. Jo, takže... okay, okay. No, tak uh, vlastně jako z toho plně ponaučení, teďka v létě si poté počkejte, protože na vás stejně nikdo nebude mít čas. Sjednejte <laughs> si až v září, anebo musíte být trpěliví, ale když se o tom bavíme, tak když dneska máme ty sazby 4,60, něco takového, 4,40, 4... 40, 4, 4 40, 70, no. OK, tak kam se jsme schopni teda dostat, až se to v září tak nějak rozhýbe a třeba nějaká banka pochopí, že by mohla si urvat větší část trhu tím, že nabídne atraktivnější sazbu klientům, tak kam tak jako koukáš se svýma odhadama? Tak pokud byl svět normální, <laughs> uh, tak může být kolem 4%, úplně v pohodě. Okay. jo, Ale nemyslím si, že se to stane. Uh -huh. to, co jsem vlastně vyjmenoval, uh -huh. tak to není věc, která se změní jako, jed, jako najednou. Uh, myslím si, že je to i dáno tím, že obchodní plány bank jsou na to jako nastaveny, takže vlastně ten důvod, jako urvat si ten trh, není tak velký. Uh, a myslím si, že ta změna reálně může přijít od roku uh -huh. 25. To může Kdy? být další motiv, že ty plány jsou nastaveny no, zkrátka na málo, že tak, tak. by se honil, když to stejně <laughs> nepření se tak. žádnou odměnu. Rápu, okay. jo. takže příští rok ten hypoteční boom, ale už jako opravdu přijde, nebo? Ne, tak ten boom tady je. je, je jako ono Vlastně, že ono došlo k tomu, že klienti měli odloženou poptávku, hmm, takže ta hmm. zadržená poptávka tady byla. A teďka jsem četl i prohlášení jednoho z bank, členů z bankovní rady, kdy říkal, že pokud by hypotéky zapříčinili cen nemovitostí, takže zavedou zpátky limity DTI, DSTI, Ahoj. což je úplně nesmysl, Ahoj. protože Ahoj. hypotéky samo o sobě Ahoj. to jen způsobí, protože by muselo být zase zpátky 200-300 milionů. Jo? Takže to, to si nemyslím, že se stane. Uh, ale, my, ale jako očekávám, že ten zájem kontinuálně poroste a dostaneme se na nějakých zdravých 200-250 miliard ročně, který vlastně bude, bude okay. jako ekonomika produkovaný okay. bankovní sektor. No. Okay. Což teda bude CC a větší polovina toho, co tady bylo za, ten, za toho covidového boomu, ale je to jako něco, co ten trh dokáže kontinuálně Dodávat, produkovat jo. a Ono hodně záleží na bankách, protože jestli si to správně vybavuju, tak právě za rok, za dva budou maturovat ty hypotéky z roku 2022. To obrovské množství mm -hmm. hypoték, které mělo zpravidla 5-7 letý fixace. Okay. Takže od roku 26-28 tady bude obrovský portfolio mm -hmm. a otázka právě, jak bude fungovat jako bankovní trh. A pokud se najde někdo do vyzve, jako ostatní hráče, jako tomu bylo třeba na Slovensku, kdy První banka vyhlásila že chce prostě zrefinancovat celý trh, snížili sazby na minimum a vlastně začali otáčet hypotéky mm. ostatních bank, a tak to může ten trh výrazně dynamicky jako změnit. Jasně, jasně. Musí někdo zkrátka přijít a cvrknout a pak se začnou dít věci. Tak doufáme, že se dít budou minimálně z pohledu budoucí zájemců o koupě nemovitosti, kterých je v Čechách stále dost, uh, byť stále mi přijde, že ta 4% sazba v kombinaci s cenama nemovitostí je pro spoustu lidí prostě jako příliš vysoká reálně, jo? že jako, když se podíváš na tu 35 tisícovou splátku té hypotéky na, já nevím, 4-5 milionovým úvěru, teďka plácám, není to úplně přesný možná, tak je to jako hrozně moc, jo? a pak se dostáváme k těm otázkám, jako kdo si to může vlastně dovolit, ale to necháme na jinou debatu, no. No, to bych jenom řekl jednu věc, a tady, že Vlastnit nemovitost není základní lidské právo, bych chtěl říct. A to je taková jako, máme trošku zakořenění. V Čechách by... ne, v Čechách to je základní lidské právo. no, právo. No, právě, no, takže to je jako ten pocit, že by každý měl mít hypotéku, nebo každý měl vlastní nemovitost a, a na hypotéku vlastně jako je trošku cestná. Podívejme se, když se, nepod, když se podíváme na, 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 západ, úplně běžná věc, 60% nájemního bydlení, vlastní to buď to velké skupiny, nebo to vlastní jako bohatí lidé, dědicové, nebo, nebo, nebo právě státní zpráva. A pak máme extrém, třeba Rumunsko, kde je 95% vlastnického bydlení, protože když to tam sekli, tak to rozdali lidem, jako všechno. Krásně. <laughs> no. <laughs> Takže proto je jako vždycky takový to, že lidi nedostanou na hypotéky mm -hmm. a že to je problém, Uh, problém to je, ale je to problém v tom, že tady nejsou ty jiní investoři, protože u nás ten, jako ten, vlastně ten fenomén toho družstevního bydlení nebo nějakého jako, jako vlastně ty fondy, které by kupovaly nemovitosti a pronajímali lidem, nebo aby stát měst, jako městské části města kupovali nemovitosti nebo je a pronajímali to lidem, tak vlastně ten zmizel. No, protože tady prostě jako každý, kdo má aspoň trošku Vyšší, vyšší, než střední příjem, tak prostě chce bydlet ve vlastním, protože to je ta investice, že jo? To je to, co po tobě zůstane, to, co dáš těm dětem. Takže vlastně jako, ne, on se to změní reálně, ta jako generace, která přichází po nás, tak vlastně si zvykne na ten standard takový, že jako hold prostě nájemní bydlení je jako skvělá varianta, protože jinak bych neměl ty bydlet sakra, že jo? A to je prostě... To, no, co a ono, se tě to, no. to brzdí ekonomiku. Jo? Já vlastně, když vidím jako v západě lidi, kteří, třeba v Německu, jo? představa, no. že si koupím no. byt, ano, spoustu peněz, no. ale tak mě to vlastně ukotví v Berlíně, ale proč bych nešel do Frankfurtu, hmm. proč bych nešel jako do Mnichova jsme, pracovat. Jo. Jo, my jsme malá zemička s tomhle, ale to, si myslím, že i hodně potom jako zabrzdí mm -hmm. To, že proč máme pergocentrismus anebo ty lidi se nestěhují z měst a necestují za prací, takže se ukotví na konkrétním jako domečku. No. A tam už pak hledají tam práci bude, v okruhu 5 kilometrů, pak ji nenajdou takhle je v okruhu deseti a pak zjistí, že pracovat vlastně není potřeba. Protože prostě ten pracák je blíž. Přesně, tak. <laughs> <laughs> Dost fabulací. Ale ještě jedna, protože Partners Banka zatím hypotéky nemá, asi je pravděpodobně chystáte, ne? Nebo kolegové z banky chystají? Kolegové, ano, kolegové z banky chystají hypotéky a právě pro mě je to zajímavé jako pro obchodního ředitele no. jako skupiny, kdy mi zmizely ty obchodní partneři a zúžilo se mi to teďka na pět, na, pět, partnerů, tak tím, že partner z banka plánuje hypoteční úvěry, tak se vlastně se rozšíří. Rozšíří vlastně ten, to, to spektrum takže bude to někdo, kdo bude cvrnkat, že jo? jako do těch velkých hráčů, ne? To bude jako... ale furt to bude malou količkou. jo. Okay. <laughs> jo takže, <laughs> ale to přijde, to přijde minimálně no, už jenom sama o sobě ta, ten, ta skutečnost, že přijde hráč jakýkoliv, uh -huh. vlastně na trh s, s hypotečními úvěry a vlastně rozproudí uh -huh. tu kraj, kdy naposledy to vypadalo, že ING banka vstoupí, jako nás to zabalili, než to spustili. Uh -huh. Tak to vždycky pro ten trh je dobrý impuls. Jakýkoliv nový hráč je jako dobrý impuls pro trh, protože přichází s jiným pohledem, s uh, jinak nastavenými procesy. Uh, takže tohle určitě jako je velmi pozitivní, uh -huh. že, že vlastně se to se rozvíří ty vody. Ona i sám samotný příchod partner z banky vlastně trošku se rozvířil ty bankovní vody, že tady je Nová česká banka, která přináší tu službu zase trošku jinak uh -huh. než než byli třeba lidi zvyklí. A kdy to bude? Kdy si teda tu hypotéku budeme moci sjednat? Když to dobře půjde, tak začátkem roku vlastně budou nějaké prvotní pilot e, roku 25, uh -huh. e, tak budou první pilotní hypotéky a pak by se šlo do středového provozu. Okay, okay. Důležitá otázka, bude si možnost jednat přes poradce, nebo budete fungovat pouze tak, že klient musí dojít na pobočku, případně si vše vyřídit online? Tak tím, že na, na pobočkách jsou naši poradci, tak, tak vlastně to bude jako výhradně přes poradce a přes vlastně přes poradce partner. Ale žádný online proces jednání end to end ještě neplánujete? Je to brzo a zároveň... Uh, neexistuje end-to-end -end proces online. Vždycky do toho někdo jako vstoupí. Jo? to znamená, určitě nějaká poptávka online vznikne, ale vždycky ten, ten, krok je tak velký, že i to není, není to úplně ideální produkt na end-to-end -end online. Já už se o tom bavím s lidmi z hypotečního biznesu vlastně, jsou vlastně jako 10 let, co jsem v médiích, tak všichni mluví o tom, jak ty hypotéky vlastně jako jsou online a posouvají si do onlineu a Hypotéka už tehdy měla vlastně online řešení, ale ono nebylo online, že vždycky tam pak to skončí někde v nějaké fázi, kdy uh, ten člověk prostě stejně tak musí začít řešit ty věci. Jako já já, po reči, já reči používám jako pojem digitální hypotéka. Mm, mm. To znamená, minimalizujeme dokumenty, papíry, jo, jo, jo. ale díky technologiím jsme schopní spoustu dat si stáhnout, mm. zjistit, propojit se s katastrem a vlastně pro toho klienta to může působit online, mm. ale vždycky to někdo posouvá a respektive Zný. zatím jsou kroky, které, které se musí připravit, protože ono. Samotná ta žádost může být digitální, může být online, ale ta příprava toho vlastně jako přežvejkat, hmm. ten jako přežvejkat tu konkrétní hypotéku, musí udělat někdo, kdo, to, kdo tomu rozumí. AI tak daleko ještě není. Hmm. To jo, tomu jo? rozumí, ale pak vrátí něco úplně jiného, no, než by to no. potřebovalo v tu chvíli. Poradci sjednávají víc než 70 toho hypotečního trhu. A partners mají kolik procent z toho, z těch 70 který jdou ve sporece. Trojčlenka <laughs> jo. Já... <laughs> Vidíme, co se ještě pozoru po ne, Tak Takhle partner se 10% celkového finančního trhu, to znamená 15. 15, 13, něco no, tak no. OK. Uh, jaký plány mají vlastně jako bankéři, ale spíš ty, jako šéf té finančně baterenské sítě, obchodní šéf, uh, kolik tak jako procentí produkce byste vlastně jako rádi do partners banky nosili? když se hypotéky v Partners Bance spustí. Tak ono to je jako složitý samozřejmě, jo. Ono, ono, to, ono to poroste nějakým způsobem. My dneska jako vidíme, že ta distribuce je rozložená tak, jak je to na trhu, to znamená, tak jak velký bude mít podíl partners banka, tak se dá očekávat, že by jim podíl na trhu jako mm. Partners. My dneska vidíme čísla, nebo očekáváme, že by, že by ta produkce na začátku se měla pohybovat kolem 10% celkové produkce. Okay. Kterou děláme, realizujeme a zase záleží na konkurenci. Pokud konkurence začne se víc stahovat z toho hypotečního trhu, tak, tak vlastně podíl partner z banky se uvolní ten trh, jo, protože vlastně musíme si říct, že nám, nám tím zmizely ty dvě velké banky, Zberka mm -hmm. a Moneta, a tak si tohle rozdělili ty ostatní hráči a zase tady to zmají tady co furt dělit mezi mm -hmm. těch pět, potažmon šest bank a, a uvidíme. No. OK, OK. Takže 10% je něco, co by ty, jak to říkat, ostatní bankovní partneři ty finanční partnerské sítě vlastně jako mohli kousnout. Ne, že to nebude tak, jako že by si připadali, že ohrožujete na existenci tím, že všichni sjednávají produkty partners banky a jejich hypoteční kanály jsou prázdné, protože... To se určitě nestane, ono to je vidět, jako partners nefunguje no. právě jako interní distribuce jakékoliv banky nebo finanční skupiny. Jo? Pokud prostě je to nějaká barva a ta řekne, teďka prodávejte náš produkt. Tohle v partners nefunguje. My poradce nemotivujeme uh, vlastně žádnými jako kanály, jak konkrétní budou prodávat. Máme rovné provize, máme rovné podmínky, to znamená, záleží na poradci, který ten produkt si vybere. A historie už ukázala, kdy máme skupně vlastní pojišťovnu, máme tam investiční společnost, tak všechny ty penzijní společnost, tak vlastně všechny ty společnosti, které máme, tak jsou významně pod poloviční produkcí partners, takže ani jako většina produkce neputuje do těch našich okay, okay. Uh, skup, uh, skupinových firm. Takže ten poradce nemá vlastně jako žádný speciální benefity za to, že to přinese domů. Přesně tak, musí okay. vlastně ta, ta instituce, ten produkt si musí vydobít právě to, uh, to že že, že, má, že je důle, že pro toho poradce a pro klienta má přednou hodnotu. Pokud by ten produkt by pro by byl špatný, tak ho převálce konkurence. Ok, uh, chápu, že na startu to bude asi standardní hypotéka, ale chystáte nebo chystají zase kolegové aspoň něco jako Ameriky, nebo chystáte nějaký specialitky jako reverzní hypotéky, o které se tady mluví dlouho, nebo třeba vícegenerační hypotéky, abychom těm mladým lidem dopřáli to bydlení a, a ty klíče uh, od té vlastní nemovitosti. Ty myšlenky nápady tam jsou, no. ale napřed musí, musí banka spustit standardní produkt okay. a pak okay. si můžeme hrát s těmi věci navíc. Reverzní hypotéka je velmi triky.. Hmm. Uh, kvůli nějakým reputačním věcem. Ono je to dobrý produkt. Nápad je to výborný. Vždycky jde o realizaci toho produktu, protože... Žádná tam... banka ji nedělá v Čechách, že ne? Ne, ty pokusy tady byly. Vlastně je tady jeden subjekt, který vlastně, jako, který vlastně přichází s tím, že by to jako byl schopen realizovat. Bankovní? Nebankovní. Okay. Nebankovní. Vlastně pokoušel se i s bankami o tom jako jednat je tam stále to, že se řeší to, jestli ten, ten senior, který tu nebo to zdává jako vlastně na ten zpětný odkup, tak do jaké míry je svéprávný, aby to nenapadl dědicové. Je to, hmm. Ale ten produkt vlastně dává smysl, protože pokud nemám nebo nechci dětem nic nechat, tak chci si užít ty peníze z důchodu, tak proč bych, proč bych, jako na tom seděl, jo? Ale ty více generační hypotéky jsou zajímavý. Mně se jako vlastně líbí ten, ten americký model, kdy hypotéka není vázána na klienta, no. ale na nemovitost. Uh -huh. Takže vlastně je to vlastně ta pleč na té na nemovitosti uh -huh. a můžu na té na nemovitosti mít několik hypoték a prodávám to s hypotékou, ale není to vázáno na uh -huh. toho klienta. Uh -huh. A to je vlastně to je taková jako varianta více hypotéky, což, by, což myslím, že funguje v Austrálii velmi dobře, kdy vlastně za část té hypotéky ručí rodiče a postupně se to vlastně, u těch u těch startujících jako rodin, tak vlastně pak se ta, vlastně ta zodpovědnost přenáší na ty děti později, ale to si myslím, že určitě dává smysl. Uhum, uhum. Takže koukáte tam, ale zatím by bylo fajn mít aspoň nějakou hypotéku. Přesně tak. Dobré, dobré. Uh, ještě jedna věc mě zajímá, to je taky novinka letošního roku. A to je, že vlastně, my se bavíme celou dobu o partners a o poradcích partners, ale oni, když se jednávají hypotéky, poradci partners, taky nesednávají jako poradci partners, ale jako poradci gepard finance. Což je, říkám to správně, že jo? Přesně jo. tak. A proč se to stalo, a není to taková jako divná komplikace v tom procesu, proč vlastně uh, došlo k tomuhle dílu? Tak ono to vyustí nějak jako právě to té, té cesty partners, jako finanční skupiny. Ono, přestože. Vlastně spojení, spojení Partners banky a Partners je jako těsné a úzké, tak je to pro český trh něco něco jako neobvyklého, že by banka zároveň vlastně kooperovala s, s distribucí z vlastní skupiny, ale zároveň ta distribuce by distribuovala jiné produkty. Když se podíváme do, do zahraničí, nejblíž nám Německo, tak když se podíváme na jednoho z největšího distributora hypoték, tak jeho vlastníkem je ING Deba uh -huh. banka. A ta, ten, ten distributor distribuje hypotéky ING, ale všech ostatních bank na trhu, to, je, to je to dvojka na hypotečním okay, trhu. Okay. Takže není to nic neobvyklého. Uh -huh. V Česku je to nové a vlastně může to být jako těžko pochopitelné, může to vyvolat nějaký uh, otázku střetu zájmu. A proto jsme se vlastně rozhodli, že tu hypoteční distribuci, nebo světové distribuci, vyčleníme, Vlastně na uvěrového specialistu. Gepard Finance, společnost, která má dlouhou historii, jsou vlastně jedním z, z prvních hypotečních jako makléřů, tak nám to alespoň dává jako extrémní smysl. Mm -hmm. Abychom vlastně zajistili dál především našim poradcům tu nezávislost a tu, tu volnost v volby, aby to bylo jasně oddělené, mm -hmm. Takhle, tak jsme vlastně vyčlenili celkový tenhle ten biznis a spojili jsme se do partnerství s Gepard Finance. A teďka jako prakticky, když já. Nebo já, no já jako klient se budu chtít potkat s poradcem ohledně hypotéky, tak v tu chvíli se mnou bude komunikovat teda poradce Parteres jako poradce Gepard finance, nebo jak je to, jak to, to jako to, poznám, po, pocítím to já v tom procesu jako zákazník, nebo nepocítím? Na papírech, na, na papírech, papírech jo. Okay, je to o jo. tom, že od poradce Čistě vlastně velmi průhledně říká, že jedná se o prace partners, ale hypoteční úvěry s prostředkováma ve spolupráci s Gepard okay, Finance. Okay. A tohle dělá pod hlavičkou Aha, Gepardu. To okay. znamená, veškeré dokumenty jsou, jsou vlastně označeny Gepardem. Uh -huh. je, to, je to věc, která je jako veřejně komunikovaná, máme to uh -huh. na webu, porad se to informuje, takže, takže vlastně. Okay, okay. Ale pro klienta z toho jeho pohledu je to, uh, je to vlastně irrelevantní. Okay, Chápu. takže vlastně zkrátka ten brand bude fungovat, takže já mám něco, jako, co zaštiťuje mě, dáváme tu nezávislost nebo posiluje to tu nezávislost a tím pádem vy máte zajištěný to, že všechny ty banky s váma budou vlastně jako v pohodě spolupracovat a budou s váma chtít spolupracovat a máte to tak nějak takhle jako tak to záleží na bankách, samozřejmě. Okay, my no, jasně, to my samozřejmě tak... jsme to, tenhle krok s bankami komunikovali, mm -hmm. není vlastně otevřeně předtím, než mm -hmm. se to stalo. To znamená, že jsme si tohleto potvrdili, mm -hmm. tenhle postup a proces, že je vlastně v pořádku. Okay. Ono vlastně, když se to podíváš, tak je to jako, jako půl. Yeah. Tady máme tady půly, že tak mm -hmm. vlastně ty půly mají nějakou svou značku, ale pod tím půlem vlastně funguje potom samostatná mm -hmm. značka. My jsme to cestou nechtěli jít, okay. ale vlastně ty hypotéky, a úvěry a poskytujeme společně s Gepardem, protože cílem vlastně managementu obou dvou firm mm. je vybudovat z Gepardu opravdu hypoteční jedničku na českém trhu, okay, okay. toho opravdu velkého specialistu. Takže ten brand se vlastně bude budovat, budovat ale i tam, jakože ten brand Gepardu zůstává zachovalý a, a bude vlastně jako stále fungovat, je to o tom, že zůstane pouze na papíře, ale jako Poradci Gepardu budou vystupovat stále jako poradci Gepardu. Přesně tak. A zároveň můžou se jednávat produkty Partners, když by chtěli? Nebo Tomu tom, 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 to by mohli. Tom, to by mohli. Jo, pokud okay. by, pokud budou chtít, tak můžou. Uh, Důležité je to právě, že zachováváme za tu značku a bereme partnerství. Jo? Okay. Je, to, je, to, okay. je to společný podnik. Tak a teď jsme u těch brandů. Tak já teďka jezdím do práce přes Úřině tam se nedávno před pobočkou Partners French, Partners Market se to jmenovalo, jasně. Tak tam běhali pánové a všechno to vymydleli a dneska je z toho Partners Banka a mě zajímá teďka ten uh, vztah vlastně Partners Banky, uh, ty pobočkové sítě a vůbec uh, toho rebrandingu, který očividně probíhá nejenom v Urinivsi, ale pro probíhá po celé republice, tak proč se se do toho vlastně pustili a uh, <laughs> co všechno to obnáší a kolik těchto poboček banky vlastně jako vznikne, protože to Nebyly pobočky banky a teď to jsou pobočky banky. Tak co se tam vlastně mění? Jo, tak vlastně v zásadě si potřeba říct, že jsou to franchise partners. Jo, je to franchise pobočková síť, která přesně byla pobočkou sítí Partners Market s názvem a, stále všechno zůstává pobočkovou a franchisovou sítí partners. Ale už se to jmenuje partners banka. Tak a zároveň tyhle ty franchisy, tyhle pobočky slouží jako výhradním kontaktním místem partners banky. Partners banka sama o sobě nebuduje pobočkovou síť, nevlastní pobočkovou síť, ale vlastně využívá tady tyhle ty franchisy, což mimochodem třeba dělá i Unicredit, má vlastně franchisovou pobočkovou uh -huh. sítí, která je pod Unicreditu, ale vlastníky těch poboček je Unicredit. Uh -huh. Uh, tak stejně tak vlastně Partners Banka využívá tuto už fungující a rozrůstající se síť uh, poboček, franchise, uh, kde, které jsme se rozhodli přebrandovat na Partners Banku, ale v rámci toho brandu, tak pokud klient vstoupí do těch prostor, tak to není standardně, jak jsem říkal, jednobarevná banka dostane tady jeden účet, jednu hypotéku, mm. jeden spotřebák, ale poradce, který tam sedí, tak je opravdu poradce, který se stará o klientovo finanční zdraví. A, a vlastně dokáže <laughs> nabídnout jakýkoliv jiný produkt. Takže já si v té Partnersbance furt jsem schopný jednat tam hypotéku od spořky, třeba. Přesně tak. Okay, okay. Ale to Partnersbanka, protože to jako marketingově padá líp? Nebo... No, je to kontaktní místo. To znamená, že my okay, ho primárně okay. jako kontaktní místo Partnersbanky pod, pod tím letním rendem, um, ale stále tam je ta plná škála služeb mm -hmm. Partners Financial Services, Jaký? což jsou pojišťovny, investičky, banky, Jasný? které děláme spolupráci s Gepardem takže všechno tam dostaneš. Ale když budu chtít investice od konceku, nebo když mi poradce poručí, no, poradce specialista, specialista francízy, nebo nevím, jak se jmenuje, koncipient, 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 tak když mi koncipient postaví portfolio, tak zkrátka bude neustále platit to, že nebude podléhat uh, tomu monoproduktovému nebo mono, jemnímu brandu, ale prostě. No, nejlíp se asi listuje na pojištění, protože uhum. z pravidla banky, buď to mají v součástí své skupiny finanční nějakou pojišťovnu, nebo mají strategické spolupráci. Partners banka vlastně takovou spolupráci navázanou okay. nepřímo nemá. Všechno řeší partners a partners má, má vlastně spolupráci celý trh. To znamená, uhum. že když přijde klient a má účet u mm -hmm. partner z banky, přijde tam, tak, dost, tak dostane relevantní nabídku, která je vhodná vlastně pro toho klienta z pohledu těch klientských potřeb a ne proto, že jsme na kamarádíme s touhle konvertní pojišťovnou. Mm – -hmm. OK. Uh... – mimochodem nedostane právě primárně simpleu, ale dostane nabídku, nabídku celého trhu. – OK. okay. Kolik poboček vlastně takhle se chystáte brand 200 si říkal, že máte franchise? Dneska poboček je 170, no, so. máme 175 franchisantů, uh -huh. my postupně pobočky dobudováváme, ale těch je to 175, poboček je postavených dneska přes 150, uh -huh. uh, s tím, že rebrandováno už je téměř stovka, uh, těch 50, to než ne, že bych nerebrandovali, ale oni už, jak vznikají nové, uh -huh. tak vlastně už vznikají pod tím rebrandem partner to, z banky, Uh, ono, 22 poboček z těch 150, nebo 75, máme právě společný s Unicreditem, co uh -huh. jsou ty franchisee mimo jiné, o kterých jsem mluvil, uh -huh. a tam nedochází k tomu, že by se rebrandovali na Partners banku, tam stále zachováváme Unicredit uh, bank a partners služby, to tam zůstává, uh -huh. takže těch 22 nikdy nebude kontaktní okay. místo Partners banky, ale těch zbylých, teďka aktuálně dáme tomu 150, uh -huh vlastně bude, bude dostupných v rámci služeb partner banky. A co klasický finančně partnerský kanceláře, ty se taky můžou rebrandovat do banky, když má někdo Zkrátka takový ofisík někde, tak můžu nazvat partner s bankou? Ne, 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 tam je to, je to čistě u těch to čistě, Jasně, okay. uh, Ono to má několik důvodů, ono to, ty dva modely jsou trošku odlišné, uh, primárně jako s požadavkou právě třeba na otvírací dobu. Jo, my chceme, držíme nějaké standardy mm -hmm. kvality a standardy uh, otvírací doby a po, počet lidí, kteří tam vlastně drží takzvané služby. A, takže chceme, aby ten klient věděl, že když je to pobočka označená partner z banka nebo franchíza, takže vždycky tam v tu dobu, která je otvírací vyznačená na, hmm. na dveřích nebo na webu, takže tam někdo bude. A když ne, tak dostane pokutu. Přesně tak. Okay. Ale to ale tu kancelář, tam je to na objednání. Jo? Což jasný, vlastně jasný. tam se potřeba, nebo může tam někdo být, ale lepší se vždycky objednat. Hmm. To, jako do pobočky můžu přijít okay. jako volky. Takže pokud jsi partner z banku, tak musí mít franchízu. Přesně tak. Okay. A chodí tam víc lidí? Máte už nějaký průzkumy? Dělali jste si nějaký, nějaký statistiky toho, jestli ta banka má jako opravdu efekt na inflow těch lidí třeba z ulice a tak? Jestli to jako funguje? Ukázalo se, že ano, že vlastně od startu banky na jaře tak, tak vlastně na, na, na pobočky, na pobočky na přišlo přes tři tisíce klientů úplně nových právě s požadavkem na služby Partners Banky. Takže chtěli účet. Takže chtěli účet tisíce lidí navíc. Přesně tak. Co hezký. OK, takže to asi funguje tím pádem. Ano. Jo, ono, ono to je právě zvláštní, že banky dneska se stahují, jako hmm? stahují se z města, pobočky vlastně ruší. Ono je to doznačný míry dáno i tím, že ta efektivita klesá, zároveň ty pobočky jsou poměrně velké, jako bankovní a, a historicky někde, jako, jako, vlastně v těch historických velkých budovách. My, když pobočky stavíme a budujeme, tak se vlastně, tak se velmi díváme na tu ekonomiku provozu, kde, ten, kde ten, ta pobočka je, aby tam byla předná hodnota, a zároveň, aby to nestalo příliš moc peněz, a aby nebyla zbytečně velká, okay. dimenzovaná. Okay. Jako já jsem přemýšlel, Kdybych šel do banky, a určitě mě to nenapadlo, že bych se tam šel založit běžný účet. Takže uh, když tam už musím, tak to znamená právě něco jako hypotéka, nebo mi nefunguje karta, potřebuji vygenerovat nový kód a nepomůžou mi na hloplince, protože musím na pobočku. Takže na řešení nějakých failů a fagapů. Uh, tak mi z toho jako plyne, že těch 3000 lidí vlastně budou lidi, kteří asi nejsou úplně jako online uh, gramotný, nebo to možná přeháním, jo, ale že by mě jako nenapadlo jít pro rohlíky a pak se stavit v bance pro účet a tahle motivace musím vzniknout nějak. Co to je za lidi, co tam chodí, víš, jakože... nemám úplně, ne úplně jako ty, jako ty data, ale co jsme se bavili jako s poradcem, mm -hmm. a tak, tak je to napříč. Ano, samozřejmě, ten vzorek bude asi spíš no, starší jasně, klientela, jasně. ale není to, jako, to pravidlo, ono je, je to... Ona ta pobočka sama o sobě, nebo ta kancelář, dává určitou jako hmatatelnost tomu produktu. Jo. V dnešní době obzvlášť, když se vlastně extrémně komunikují podvody přes Jasně, bankovní aplika ne, aplikace a přes bankovní uh -huh. internetní bankovnictví, uh -huh. tak si myslím, že spoustu lidí si jako ověřit, že to existuje, okay. že si jako to můžu šáhnout. Uh -huh. jo. A to je první s tou hypotékou. Prostě je to o tom, že si chce ověřit, že to existuje a přece jenom, že ty klienti už nám svěřili jako do banky miliardy korun. Jo. Takže uh -huh. No. Takže vlastně říct si, ok, je to v pořádku, Ještě. jsou tam, jo, není to jako nějaký telefonní okay. číslo, jo. Ok, uh, no, to asi, jako, jo, on to je vlastně jako, forma marketingu vlastně, že jo, ty máš televizní kampaně, vedle toho máš pobočku, která ti dokazuje, že ta televizní kampaň má nějaký offlineový předobraz, kam můžu vkročit a pozdravit, a třeba mě někdo pozdraví taky a pak mi pomůže. – No, až to existuje asi jo, prostě. Asi no. jo. A zase pozor, jo, tak my žijeme v nějaký tady velkoměstském hublině. – No, pravda, jasně, jo? Jasně, jasně, jasně. Vyrazit někam, no, nebo urážet a jmenovat, <laughs> ale jako chápu. Uh, uh, jak se vám daří držet tu štábní kulturu? Protože... Uh, franchise měly nějaký pravidla určitě, protože máte nějaký franchizový manuál, stejně jako v Mekáči a stejně jako kdekoliv jinde, ale ta banka je banka, že jo? A tam bych typnul zase, že důraz na tu štábní kulturu bude výrazně větší než u té franchise, nebo se platu. Je to teďka na vás, jako klade to větší nároky a máte tam jako důraznější ty kontroly? No, Dalo by se říct, že ano, ale Česká národní banka nám dala krásné tři roky čas se na to připravit. To znamená, to nebylo tak, že, že bychom jako dostali licenci, začali brando, přebrendovat mm -hmm. banku a najednou se změnili postupy a procesy na, na těch pobočkách. My jsme se už vlastně od té doby, kdy padlo rozhodnutí, že se, že vlastně se partners bude jako ucházet o bankovní licenci a že pobočky budou právě těmi kontaktními místy, tak už jsme začali upravovat ty procesy, profily kandidátů, e, péči o klienty veškeré vlastně mystery, co jsme si i dělali, jako tak jsme vlastně zaměřovali na ten klientský zážitek. A už vlastně ty tři roky jsme se jsme cíleli k tomu, že ten toho standardu, na standardu, protože když se podívám na ty mystery shoppingy, co si děláme, tak vlastně ty mystery shopři výrazně jako lépe hodnotí to, jak vlastně fungují naše pobočky oproti standardním pobočkám bank. Jo. Okay. A je to hodně dáno jako, jako přívědivostí těch lidí, to, že jsou víc jako, jako, jako povídaví, že to není jako jenom stř, jako strohé vyřízení požadavku, ale že vlastně se o toho klienta zajímají. Mm -hmm. A to právě ty klienti, jak myslím, že přehodně hodně jako kvitují. Okay. Takže vlastně jsme se už na to připravili další dobu, takže není to nic to jako nového. Když si budu chtít potřeba popovídat, tak si můžu zajít do partner z banky a tam si se ním někdo bude vlastně povídat. No je? ale o, o, financích, je o, o financích, jo. O ne, že se povídat jako o počasí, ale o financích. Takže Mr shoppingy uh, vychází z toho, že ta úroveň jako je dostačující a někde i překračuje ten standard toho ostatního bankovního trhu. No tam, No, ono, ono, tak, ono ten standard, ono to je těžký, protože ono to právě je nestandardní. Bych nečekal vůbec. Tě. Jo, ono mm. to je jako nestandardní. Oni právě ty mystery shoppingy říkají, že se, že se cítí úplně jinak, mm -hmm. než v klasický jako bankovní pobočce, kde to je jako, jako že za přepážkou. Mm -hmm. Ale že tam vlastně dochází k tomu to chování toho našeho jako koncipienta, poradce, tak vlastně on se zajímá o toho klienta. Uh -huh. jo, protože cílem. Ne, to dělá náš... business, no? <laughs> <laughs> Já vím, ale dělá co s klientem? Ne, no, je... jasně, tak spokojený klient rovná se tak Přesně jako dobrý na... business, jo? jo protože tím, jako... tím naším produktem není ten prodat pojištění, investici, běžný účet, hmm. ale on na... produktem finanční poradenství. Hmm a ty produkty jsou cestou vlastně ten finanční plán a ty produkty jsou cestou, jak ten finanční plán naplnit. A pokud tomu klientovi se nezeptám, co řeší, jak to řeší, s kým to řeší, co potřebuje, co chce, tak mu nemůžu dobře nastavit uh -huh. ten finanční plán. Uh -huh. Chápu a překvapilo mě, že nebo vlastně jako je aktivní i v tom, aby jste byli schopni dotučit tu kvalitu na té pobočce. Já jsem myslel, že to vždycky o těch formálních pravidlech, které musím splnit, abych tu licenci dostal, ale nebo po vás chtěla, abyste pracovali i na tom, ne, ne, já jsem myslel, že tím, že tu licenci zpracovávala tři roky, jo, takhle, tak, jasný, tak můj tým a, jasný, a vlastně jasný, měli čas připravit jasný. na to, že jak jsme zaváděli postupně, že, to nebylo, že, by, že by to bylo. Mm -hmm. Takže tak přišla licence, máme tu nový manuál, jak mm -hmm. se pracuje na pobočkách, jasný, jo? Jasný. jo. My jsme vlastně Chápu. neohýbali jsme to kvůli okay, tomu. Okay. Museli jsme dělat nějaké drobné úpravy, jako právě bezpečnostní věci, mm -hmm. protože třeba to je, to je jako zajímavé, protože když na ten barák dáš banka, tak někteří můžou mít podezření, že tam jsou peníze. Chápu. A my jsme kešle z banka. To znamená, na bank, na pobočkách nejsou poklady, nejsou tam ani, na většině nejsou ani bankomaty. Uhum. Takže když tam někdo přijde a pistolí v ruce, že chce prachy, tak maximálně vysypou drobný jako z peněženky ty koncipienti. Ale může se to stát Just a tím pádem musíme upravit ty procesy a zabezpečení primárně kvůli bezpečnosti těch lidí na pobočkách. Uhum. Jo, Tak to třeba jsme museli jako upravit. Máte tam neprůstřelná skla. Prostě, <laughs> <Užasně>, ale <stý>. <laughs> <laughs> Ale ne, to je jako vlastně zajímavý, že, uh, ale už jsou dneska asi pobočky, které jsou taky cashless, jako bankovní, že Že ne na každý bance, nebo bankovní pobočce je trezor, kde by byla nějaká hotovost, nebo byste ne, výjimka? Banky ustupují, banky protože je to uh -huh. poměrně nákladná věc, ta zpráva Ještě. hotovosti, Zároveň, já jsem to říkal už dlouhodobě, největší hloupost, co může člověk udělat, nebo lupič, že vyloupí banku, výrazně víc peněz je v, v kasínu nebo na benzínce, hmm. jo. V bankách jsou jako stovky tisíc, hmm. nižší, a to jsou ještě za třema dvě dveřma, takže. – OK, tak <laughs> poslouchejte, nebo poslouchejte, necháme <laughs> na vás. Uh, Každopádně poslouchejte, pokud byste si chtěli nějakou takovou pobočku partners banky zařídit. protože uh, já jako upřímně, taky proto tady Honza dneska je, protože dostávám hodně dotazů na to, jak si tu pobočku nějakým způsobem jako sehnat, jo? A já nevím. A proto se chci zeptat, když bych se já jako, nebudu taky jmenovat kamaráda, ale člověk, který prodává v médiích inzerci a co uh, si budeme povídat v médiích, ta situace není úplně nejlepší, tak se kouká po alternativách a přišel právě s tím, že by se mu líbila teda ta pobočka, tak jako co pro to musí udělat, já říkám nevím, zeptám se, tak co vlastně já musím udělat pro to, abych si jednoho dne mohl otevřít na Václavském náměstí nebo někde jinde, k tomu se asi taky dostaneme pobočku partner z banky. Jo, tak v první řadě jak bychom ti rozmluvili, protože ty náklady by byly neskutečný. Fakt? Nám, Takhle pokud bys měl peníze na vyhazování, tak určitě na jako dobrá kancelář. Já jsem viděl ale... ve Vodičkový takovýhle nějaký franchise a partners, není nějaká? No ale a... menší kancelář, Václav, Václavák, přesně ono za tím rohem, to je jako Pařížská, taky okay, jako okay. jen za rohem a pak to stojí jako, okay, jako několik násobně okay. víc, jo. Dobře, dobře. Ale v zásadě, že ta, je to franchise, my jsme franchise, to znamená poskytujeme vlastně tu franchiseovou licenci a poskytujeme primárně know-how, díky jako tomu, že ten projekt má přes 10 let a to jsme slavili loni, 10 let v toho projektu, tak už máme jako odžito to, jakým způsobem se to dá jako naučit. Ale není to, že bychom mohli kohokoliv to naučit. Člověk musí mít nějaké obchodní buňky, znalosti, dovednosti a ochotu vlastně pracovat na sobě a na tom konceptu. To znamená, že pokud by se rozhodl mít franchízu, tak stačí oslovit, můžeš přímo mě, ale nebo, nebo přímo přes web, tam máme kontaktní formulář a pak vlastně kontaktuje toho zájemce regionální manažer, který právě si popovídá s tím zájemcem o tom, proč by chtěl, co by s ní chtěl, kde by chtěl tu franchise mít a zároveň musí říct, co všechno je potřeba jako splňovat. Ono to není Uh, ono to není je tak jednoduchý jako, jako McDonald's. McDonald's je krásná jako franchíza, velmi drahá, to jsou vyšší nebo nižší desítky milionů, i který vlastně může stát ta frančíza. Navíc ten člověk musí nějaký čas pracovat vyzkoušet si všechny ty, si ty projít, pozice a tak. Ano, to... musí si projít takovým tím jako odmytí mm -hmm. jako záchodů, přesmažení hamburgeru až po, po pokladního manažera, mm -hmm. což ale u nás je podobný. u nás jo? jako, u nás ne... Tak, <laughs> taky budou mít <laughs> <zá> <laughs> Přesně, budou mít záchody, uh, ale ono to je o tom, tak funguje to úplně všude. Pokud já jako majitel biznisu nerozumím tomu, co vlastně prodávám a co vlastně poskytuju za službu, mm. tak nemůžu dobře ten biznis vést. Zkušenost taková, kdy se někdo rozhodl být investorem, že si teda zainvestuje po bočku a tam si dosadí personál a bude to fungovat, je velmi jako stesná. Takže to je jak v restauraci. Prostě tady restaurace většinou končí velmi rychle, protože Přesně. pokud tam člověk není, tak mu to rozkradou. <laughs> <laughs> OK. Takže musím pracovat zase, jo? Nebude to prostě, že bych jasně, si není to, hmm. ní, Já to říkám, není to zlatá věc, no okay, ze slepice, okay. zlaté vejce. Ono v čase. Ono se to samozřejmě, já, když to pobočku člověk jako, v, jako, vlastně jako zajede, jako funguje, tak ona ta aktivita toho franchisanta to jako klesá z, pří, z pohledu přímého biznesu a stává se z něj ten primární manažer a může si najít partiák, který mu to může provozovat. Jo. Okay, okay. Ale platí to jako v jakémkoliv jasně, biznise. Jasně. Pokud já jako majitel svoji nestarám, nebo nemám fakt top lidi, tak, tak vlastně mi to jako nebude fungovat. Takový finanční startup. Musím vlastně pár let a pak už to můžu předat někomu a věnovat se. Dobrou generacím, což je tak. jako super, protože ono to generuje právě jako tu hodnotu. Jo. Ono, ono vlastně tím, že ten biznis, který děláme, je kmenotvorný. To znamená, že já když se o ty klienty starám, tak tam ty provize nejsou právě jenom za tu akvizici, ale za tu péči, mm -hmm. následné provize. Tak dneska už franšízy, které, které jsou tady třeba pět let a více, tak 30-40 obratu tvoří ty opakované provize. Uh -huh. jo, a když se podíváme na to, že dneska průměrný obrat franchízy a fakt jako průměrný je 5-6 milionů ročně, uh -huh. nejúspěšnější franchíza má 20 milionů uh -huh. ročně, tak vlastně z toho třetina čtvrtina uh, chodí automaticky, což pokryje krásně běžný provoz. A já můžu investovat dál a dál okay. do toho rozvoje toho biznesu. Okay to je ale ta budoucnost, až když tu francízu mám. Když se vrátíme zpátky, tak uh, jsem obchodník v médiích, tak jako nemám asi úplně zkušenosti s financema, ale lidi ukecávat umím. Takže prošlo bych u vás, nebo byste mi řekli, hele, teďka se ještě zaplať huh, vysokou školu uh, finančního poradenství a pak, ti, pak s tebou zúčtujeme, nebo... Kde je ta mes? Kde se to jako láme? No, ono je to tak, že my vždycky, když je to člověk mimo business, mimo branži, mimo finance, tak chceme, aby si právě vlastně začal mít ty základy. Okay, okay. To znamená, že aby si vyzkoušel poskytování ty finanční služby, Aha. Uh, udělal si vlastně jako vlastně na nečisto, vlastně, aniž by zainvestoval milion, milion uhum. a půl do pobočky, tak si vyzkoušel finanční službu vlastně poskytovatý. A když zjistí, OK, ten, co mi jde, co mě baví, co mě zaujalo, tak vlastně pak teprve ho dáme, dáme mu tu možnost vybudovat tu pobočku, protože nechceme tady vybudovat jako pobočku za milion, milion a půl a pak tomu člověku říct, že tak to by to nejde, tak seš tady minus jo, jeden a půl a mě jistý. se hezky. Takže to obnáší nějaký certifikace Učen B, obnáší to nějaký zkoušky v partners, asi pravděpodobně, kterými pak umožňují jít za klientem a nabízet mu něco jménem partners? Ano, my jako poskytujeme kompletní záškol, právě supervizi okay. v tom záškolu, jsou tam zkoušky Jo, dost často to, ten biznis dělají třeba jako parťáci jsou dva, což je ideální varianta. Ono jako být na pobočku ah, sám, okay, yeah. není úplně ideální, že onemocní, nebo třeba uh -huh. někam si odjet, tak je nějakého parťáka, takže to i poskytujeme ten servis tím. Okay. A když to beru tak, že jsem teďka teda napsal ten kontaktní formulář, tak jak dlouhá doba vlastně mě čeká, než budu ten, ten pan bankér a budu mít tu svoji krásnou někde otevřený. jo? – pan, poradce. Pan poradce. V první řadě. Protože... budu pan franšízant, ale ne? Pan franšízant, ale ne pan bankéř, jo? protože Dobře. Děláme, děláme komplexní finanční poradenství, nejenom bankovní, okay. ale právě investice, pojištění, živo, živ... vlastně život, a život a tak dále. No, ta, přípra, ta přípravná fáze trvá zhruba tři až 6 měsíců je minimum. Jo, z pravidla ty dva, tři měsíce jsou takové ty obchodní rozhovory, kde vlastně se to jako ten, ten koncept dává jako na papír, uhum. co to bude stát, kolik lidí je potřeba nabrat, kde se ta pobočka měla otevřít. Uh, ale to, kde tu pobočku otevřeš, až to, úplně to poslední, uhum. protože když je někdo jako šikovný, tak to, kde to dělá, už je jako, jako ten vedlejší efekt, spíš s kým to dělá uhum. a pro koho to dělá. No a pokud si plácneme, tak vlastně si připraví business case, business plán, ten ke mě na schválení, tam si popovídáme o těch parametrech a pak už to začíná vlastně na ostro, propisuje se smlouva a pak je tam lhůta zhruba půl roku, kdy právě probíhá i to vlastně to mytí záchodu, mm -hmm. zkouška té služby mm -hmm. a zároveň budování pobočky. Okay, okay. Dobře, uh, otevřel jsem, splnil jsem všechno, co potřebuju, stálo mě to teda milion a půl vlastního. 1 až 1,5 milionu z vlastního, uhum. my poskytujeme frantizantům i možnost úvěru. Uhum. Až milion korun. Okay, Asi okay, okay, takže nějaká ta participace toho, toho člověka do půl milionu, pokud nemá peníze a chce si půjčit, tak půl milionu by, by mi vlastně mohlo stačit na to, abych si dostal do toho bodu nula. Jo, my určitě chceme, bo na to měl půl milionu až milion vlastní zdroje ano. na rozjezd právě, protože ono ta investice nějaká, potom je, že musíš by nad, za, zaplatit personál, uhum. nějaký Kolik A ty lidí vlastně? Kolik lidí tam potřebu? Když minimum. jsme teda dva s kamarádem, tak se vystřídáme a to nepotřebuju žádní lidi, ne? To tam budeme od rána do večera. No, ale ještě přijedem, když přijete, když budou dva na najednou, tak budeš tam sám, tak, <laughs> tak na přesně, dostane a za dvě hodiny dostane službu. No, ne, pravda. Ne, ne, minimum, co je vlastně, tak jsou minimálně dva lidi, jako konci na konci větské pozici plus franchisant. Jo, ideální, ideální stav, který vlastně máme pro bankovní standard, jsou dva obchodníci, franchisant a potom Vlastně asistent, asistentka, recepční, který okay. vlastně řídí provoz na té jo. pobočce. Okay. Uh, no, a teďka jsem otevřel a sedím tam a čekám, až mi někdo přijde. Nebo jak to vlastně funguje můžu od vás dostat nějaký klienty, nebo se je musím odkoupit, nebo opravdu čekám na to inflow, A jak to funguje v praxi? Vlastně garantujete mi vy, vy, vy nějaký obchodní, obchodní potenciál toho toho místa? Na, tak, garantujeme tu, ten brand a to know-how a vlastně to se okolo. Znamená přesně, jak jsem říkal, tak dneska už na pobočky chodí klienti, uh -huh. ale jako čekat, kdo jako přijde, zazvoní, tak to dneska ani na bankovních pobočkách nefunguje, uh -huh. že by jako ty lidi chodili, Uh, sami respektuje chodí a tak si říká se na faka něco je špatně. Mm -hmm. A to ani klient, který je úplně dobře nastavený na nějaký poradenství. <laughs> a, takže takže je to těch těch je několik primárně vždycky, jako jako je dobrý samozřejmě oslovit ten ten jako potenciál v okolí, jo, prostě že nabízím nějakou službu, a je to úplně běžný, jo. Prostě, pokud někdo otevře hospodu, mm -hmm. tak taky za známým, hele pojď ke mně na pivo, Myslím. pojď ke mně si dát takou guláš, tak úplně stejně funguje tenhle ten business, mm -hmm. pojď si ke mně zkoušet Myslím. službu. Takže to je jeden a zásadní zdroj vlastně, mm -hmm. kdy musím začít na to, abych řekl do světu že to dělám ten biznis. Druhý, uh, můžou být příchozí klienti, ale na to se jako není spoléhat, zase není to ten mykáč, kam se ti chodí pár hamburgery. Uh, a třetí, máme tady vlastně možnost uh, takzvaných lídů, kdy, vlastně kdy vlastně se může zapojit ten do odběru lídů, jsou to buď, to buď to úplně nové lídy, uh, kdy vlastně klienti mají zájem konkrétní jako produkt nebo nějaký servis, nebo jsou to kli klienti, kteří uh, o své operace přišli a vlastně jsme schopni okay, ho přidělit uh, okay. někomu novému takže na suchu mě úplně nenecháte, pokud, uh, ale zároveň jako pokud se nebudu snažit, tak na tom suchu skončím stejně. Přesně tak. Stejně jako kdekoliv jinde. OK, a uh, dokážeš mi říct, jako za jak dlouho budu teda vydělávat ty peníze? <laughs> Aspoň nějaký, <laughs> aby mě to uživilo. vydělávat je budeš hnedka, jo? protože pokud budeš mít, jako, mít klienty, tak budeš vydělávat hnedka. My dneska máme jako spočítáno, že pokud se tomu budeš věnovat opravdu, Uh, tak ta prvotní investice se vrátí za roka půl až dva. To znamená v černých číslech investici. Jo? Oni tam jsou nějaké průběžné náklady, ale ty se, ty se hradí v průběž. Uh -huh. Takže, takže za, za vlastně roka půl až dva jsem na černé nule, uh -huh. pokud to dělám dobře. Jasně a pak samozřejmě investu dál. Jasně. Takže, takže vlastně ten rok a půl až dva uh, už jdu jako do plusu, ale v, tom, v těch prvních letech beru, že si taky bereš peníze. No. To jo, není jako, no, že to bys se dva... Zeptat právě, Ne, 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 ne <laughs> není to, že by jako, že dva roky jako na suchým chlebu a kurce, <laughs> okay, okay. Uh, ale vlastně už potom vlastně generuju jako další prostředky, které uh -huh. který jako mi vlastně přináší nějaké jako upside, už jsem vlastně jako, už jako vlastně mi to, už mi tak investice vydělává uh -huh. prostředky. Okay. A kde je teda ten ideální franchisant, který to má u vás vlastně jako nechci říkat posichrovaný, ale má tu šanci asi někdo z financí, že jo? Nebo kdo, kdo to jak může být? Jako ty lidi s financí mají výhodu, že ví, o čem je ten biznis. To znamená, že, že vlastně vědí, co vlastně je ta nabídka té služby, kterou mají. A mají už třeba nějaký klienty, taky si můžou Maj, Mají, mají vlastní klientelu, má... oni samozřejmě nej, jako nejideálnější klient je vlastně finanční poradce, vlastně. který vlastně byl zvyklý fungovat a dneska poví, chce povýšit ten svůj biznis do toho, do toho prostředí, kdy má tu pobočku, má vlastně za sebou ten ansábl lidí a funguje, vlastně povyšuje to už z toho běžné, běžné praxe na, tu vlastně, na, na, ten provoz té to je ideální varianta. Okay, okay. Často potom jsou vlastně u nás nacházejí cestu uh, lidé z interních, uh, interních služeb, kdy vlastně oni dneska už třeba mají kancelář, ale Interní mají tam tu jednu služba, To je jako banka. Banka pojišťovna, jo, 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 Že vlastně oni, oni dneska už dělají ten biznis finančně poradenský, ale mají tu jednu barvu. Uh -huh. A rádi by rozšířili tu možnost uh, vlastně poskytnout tu službu ve větším spektru, což je zajímavý v tom, že dneska, když přijde ke mně klient a já jsem v pojišťovně A, tak když ten produkt nevyhovuje tomu klientovi, nebo třeba ho ani nemůžu poskytnout, tak, tak jsem o něj přišel. Ale pokud mám finančně poradenskou kancelář, kde mám celý trh, tak toho vždycky umístím. Čiže jenom umístím já, tak už nikdo, pokud jsem šikovný. Okay, okay, okay. A pak jsou to lidi z biznesu obecně. Jo? Pokud říkáš, že obchodník z mm -hmm. jako z médií, tak pokud má člověk obchodní rucha a vlastně ideálně, pokud umí pracovat s lidmi, u nás je práce s lidmi, takže ne výrobní segment, tak vlastně, když potom pochopí, jak funguje finanční, finanční svět, tak je úspěšný. Super tak já tyhle informace předám dál. Díky moc za povídání. Hostem dnešního dílu podcastu Peníze.cz byl Honza Brajl. Honzo, díky. Díky za pozvání.